Milé divačky a milí diváci, dneska to nebude jenom o politice, ale také o sportu. Ve studiu vítám Pavla Sehnala, dobrý den. Dobrý den divákům. V jednom z posledních vydání jste mluvil o břidlicovém plynu na Ukrajině, o nalezištích plynu na Ukrajině. To vzbudilo hodně velký zájem. Jak je to vlastně s nalezišti plynu pod Evropou? Takže podle těch informací, které mám, a jsou samozřejmě to informace, které člověk čerpá teda z veřejně dostupných zdrojů, z různých zpráv, tak někdy kolem roku 2013 se začalo hovořit vlastně o zásobách břidlicového plynu zde v Evropě, zejména v oblasti Francie, případně Polska. A ta čísla, která vzešla z těch průzkumů, jsou poměrně optimistická. Zatímco ty zásoby zemního plynu v Evropě se odhadují na 5 bilionů metrů kubických, tak ty zásoby břidlicového plynu jsou až trojnásobné, to znamená 14-15 bilionů metrů kubických. Takže pokud by se tato čísla potvrdila, samozřejmě nějakou zkušební těžbu a podobně, tak by to skutečně byla zásoba, která by v dnešní době napjaté situace s ohledem na dodávky plynu mohla přinést zásadní řešení pro plynovou bezpečnost Evropy, otevřít tato naleziště v Polsku a ve Francii. Čili myslíte si, že plynu je pro spotřebitele v Evropě dost? Pokud se otevřou tato naleziště, což je otázka spíš řekněme do 10 let, protože jakákoliv těžba vždycky podléhá samozřejmě spousta schvalovacím řízením, takže ta lhůta v Evropě vždycky je v řádech let, 5-10 let, tak to je jeden zdroj. Pak samozřejmě je tady ten obrovský zdroj nalezišť, o kterých jsme se bavili, že na Ukrajině je spousta plynu. Je to ten možná z mého pohledu i důvod války mezi Ukrajinou a Ruskem, takže pokud by Ukrajina s přispěním všech evropských států a Ameriky vyhrála tu válku, tak lze očekávat, že ta těžba plynu na Ukrajině že započne. Možná na to i trošku navazuje ta otázka na tu bezpečnost, jestli máme dost plynu, tak je potřeba si říct, že těch plynů je tady celá řada. Bavíme se o zemním plynu, břidlicovém plynu, někdo hovoří o LNG, LNG zkrátka, o tom zkapalněném zemním plynu. A tady se vlastně ukazuje, že ta dříve obávaná záležitost, že co se stane, když nám Rusové nebudou pouštět zemní plyn tím plynovodem, co se stane, tak se dneska při těch současných výpočtech ukazuje, že ta přeprava toho zkapalněného zemního plynu, že by vlastně byla dostatečná, aby nahradila tu trubku toho plynovodu. Protože je potřeba si uvědomit, že ten plynovod je nákladná věc. Jsou to tisíce kilometrů trubek a je tam poměrně velká spotřeba toho plynu. Odhaduje se kolem 30% toho plynu se při přepravě plynovodem ztratí, respektive spotřebuje na ten vlastní pohyb toho média, pohon toho plynovodu. V porovnání s tím ten zkapalněný plyn zemní LNG, liquid natural gas, tak ten se zkapalňuje někde na nějakých 400-600 násobek objemu, takže se ukazuje, že ta přeprava zkapalněného zemního plynu pomocí cisterén, že by vlastně byla dostatečně silným zdrojem pro to, jak zásobit Evropu. A tam samozřejmě už to omezení teritoriální není, ten zkapalněný zemní plyn lze přivést z kterékoliv jiné země. Co si z toho má odnést divák, že určitě není na místě rušit, pokud má doma zavedený zemní plyn? To nepochybně. Ta situace se může vyvíjet jakýmkoliv způsobem a ta obezřetnost, kterou vždycky chceme od státu, tak já myslím, že je ta obezřetnost je i na straně občana, ale tam se o ní neobávám. Ten občan má ten zdravý selský rozum a rozhoduje se většinou správně, takže on teď v době, když je drahý plyn, tak zase vytáhne kamna a bude topit nějakým biopalivem, rovná se dřevo. Nebojte se, že občan také přijde na to, že se dá hodit do kamen, kdo ví co všechno a spalit a udělat si teplo třeba i z PET láhví? Tak určitě ten občan šáhne po čemkoliv, co mu přinese teda tu úsporu. Petláve jsou výborné palivo, prostě je to chemický produkt, který má vysokou výhřevnost. A
jestliže u nějakého tvrdého dřeva se bavíme o nějakých 300 kilojoulech na kilogram, tak tady ty petláhve vlastně jsou schopní poskytnout větší výkon tepelný, ale na druhou stranu čoudí to, smrdí to a samozřejmě je to silně neekologické a rozhodně se nepřeju mít za souseda někoho, kdo tím to topí. A je s tím samozřejmě také spojen nějaký odpad, který není jednoduše odbouratelný, zatímco když topíte doma tím dřevem, no tak vám vznikne popel, který prakticky můžete vysypat na zahrádku, na kompost a je to vlastně jakási věc, která se vrací zpátky do přírody. Víte, kdy byly poslední komunální volby? Jsou to 2 měsíce. Poslední komunální volby proběhly nedávno a jsou města, kde se rada sesedla velmi rychle a jsou města, kde ta rada není do dneška. Ano, tak mezi ty druhé patří hlavní město Praha. Máme 2 měsíce po volbách a stále nemáme vládu. Proč si myslíte, že to je a co byste poradil, abychom my v Praze konečně měli vládu? Je to trošku taková trapná situace, že politici se nejsou schopni dohodnout na tom, jak vlastně uspořádají tu radnici, tu vládu hlavního města Prahy, protože určitě je celá řada úkonů, na které je potřeba to rozhodnutí rady, na které je rozhodnutí primátora potřeba, prostě jsou tam určité pevně stanovené kompetence a pokud teda ta rada není vytvořena, tak celý ten blok různých papírů a žádostí a podobně tam stojí a není v tom běžném úřednickém slova smyslu vypořádávána a vzniká tam zase prodleva i na straně zase různých stavebních projektů, stavebních řízení. Není to situace, která je dobrá a já si myslím, že tohle je trošku takový úkaz té naší české malé politické scény, že přestože ty mandáty jsou nějak rozdány, tak v Praze je tady ta koalice, která by ráda kopírovala tu vládní koalici, proti tomu je opozice ANO a někde mezi nimi plave hnutí. Piráti s panem Čižinským, Praha sobě. A ty teď vlastně nejsou nějakým způsobem schopní jakoby dopočítat se toho správného počtu hlasů a na čí stranu, jak se přidat. A já si myslím, že to je nezodpovědné ve vztahu k těm voličům, že prostě tak nemáme-li schopnost tu vládu Prahy, tu radnici takhle postavit, tak je potřeba, vyčerpali se všechna ta jednání, tak skutečně si říct ne, tak pojďme to uspořádat nějak zcela nově a podívat se na tu věc, aby skutečně ta vláda vznikla krátce. Když si uvědomíme, že byly tady historicky různé způsoby, jak se volil, tak šáhli úplně do historie. Když se volil papež, tak se sešli kardinálové, takzvané konkláve a vlastně setkali se v jedné místnosti a z té místnosti vlastně nemohli vyjít, dokud se nedohodli. Tak já bych možná té pražské radnici trošku z nadsázkou řekl, tak se tam zavřete a nevycházejte ven, dokud se nedohodnete a my vám tam možná budeme přes dveře posílat rohlíky a čím budete déle jedna, tak ty rohlíky budou tvrdší, aby jsme na vás víc způsobili, abyste se rychleji dohodli. Originální řešení. Já se vrátím k paralele. Ta velká politika vládne nám 5 koalice a myslíte si, že je žádoucí, aby na podobné půdorysu byly vlády i v ostatních městech, i v těch největších, jako je třeba Praha, Brno? Já si myslím, že v tom úplně největším, jako je Praha, tak tam by to bylo velmi žádoucí, protože Praha má před sebou ty obrovské investice v desítkách miliard, což je pražský okruh. To znamená dopravní systém, který by měl tu Prahu obkroužit a dneska je hotová zhruba polovina toho pražského okruhu a nebude-li tam soulad mezi politikou vlády, z hlediska ministerstva dopravy, ale i investice jako státu a Prahou, tak se za ty 4 roky nepostaví vůbec nic. Takže v zájmu nás, občanů Prahy, my bychom měli chtít, aby ta vláda Prahy, ta radnice pražská, aby byla postavena na tom stejném půdorysu jako té vlády, protože potom je velmi pravděpodobné, že se ty investice Praze, zejména metro a ten pražský okruh, že se to pohne dopředu. Pokud tam bude rozdílnost, že by hypoteticky v Praze vládlo ANO a vláda bude modrá, ODS a TOP a podobně, tak v ten okamžik tam bude naprosto dlouhodobý souboj, že ta Praha bude bojovat s tou vládou všemi prostředky politickými samozřejmě a vláda řekne A a oni řeknou schválně B a opačně. Takže to by pro nás pro Pražany bylo velmi špatné a proto trošku jakoby naléhám tady na toho pana Čižinského s panem Hřibem, aby je to personalizovat, teda ta Praha sobě a Piráti. Prostě uvědomujete si to, uvědomují si oni tu situaci, co oni všechno způsobují, že pokud se
kvůli nim nepodaří sestavit tu pražskou koalici na půdorysu té vlády, takže tyhle velké dopravní stavby nebudou? No, když chcete po politicích, aby se dohodli, ale zároveň říkáte, že s nějakými stranami by to prostě principiálně nešlo, tak jak potom můžou vznikat ty vlády? Politika je umění kompromisu. Žádná z těch politických stran by neměla vyostřit ta své stanoviska natolik, aby to zabránilo té dohodě. Takže ano, vždycky v té politice člověk uspěje jenom částečně a částečně musí ustoupit a řekne prostě v této problematice jsem ochoten ustoupit, protože ji nepokládám za tak zásadní. Takhle jste definoval politiku jako fair play. A fair play se mi pojí se sportem. Zatímco spousta diváků žije asi fotbalem a mistrovstvím světa, tak jsou tady i jiné zimní sporty. A slyšela jsem, že významně některý z zimních sportů podporujete. Jaký a proč? Tak úplně přesně to není pan Pavel Sehnal, jsou to teda moje firmy, moje společnosti a asi nejvíce dnes do sportů dává z pohledu mých firm Slavia pojišťovna. My utrácíme řádově 15, možná 18 milionů ročně na podporu sportu a těch akcí, které podporujeme, celá řada. Tam mediálně asi největší je Velká Pardubická, což je celosvětově uznávaný dostih. A je to jsou v říjnu a jsou to dostihy koní. 130 let stará tradice Velké Pardubické, 130 let stará tradice Slavia pojišťovny, tak jsme říkali, to k sobě jde, takže podporujeme Velkou Pardubickou. To, co podporujeme významně, jsou právě ze zimních sportů běžkaře. Celá řada občanů České republiky ráda sportuje právě tou formou běžkaření, protože je to jednak finančně dostupné, ale jsou tam fronty na lanovky a přece i ten pohyb po horách prostě spojený s tím procházením se, lyžováním na běžkách je pro ty lidi jako příjemný pocit a mají to rádi. Takže my podporujeme běžecký tým Slavia pojišťovna v čele se Standou Řezáčem. Stando, zdravím. Standa se na letošní sezónu připravil a je to už jeho 25. sezóna. To je absolutní vrcholné špice, který tento sport přináší. A jinak Slavia pojišťovna ještě podporuje třeba i vodáky, Krumlovský vodácký maraton, 1500 lodí. Zase je to sport, který je v České republice, to vodáctví, oblíbeným sportem, takže dáváme peníze tam. Proč jste se vlastně rozhodli investovat do sportu? Proč jste se vlastně rozhodli podporovat finančně sport? Celá řada velkých firm utíká s těma penězma z marketingu na ty sociální sítě. Ale ty sociální sítě jsou provozovány zahraničními nadnárodními společnostmi. Google, Facebook, LinkedIn, TikTok. A najednou si člověk vlastně uvědomí, že ty peníze, které dáte do propagace na sociálních sítí, vlastně odplynou někam do zahraničí. A z tohohle pohledu Slavia pojišťovna je tou trošku výjimkou a chtěli bychom být i příkladem pro ty ostatní. My říkáme, když budeme podporovat český sport, český sportovce, Krumlovský vodácký maraton, tak ty peníze utratíme v Česku a jsou nějakým způsobem k tomu, aby tady posloužili dalšímu rozvoji sportu, dalšímu rozvoji zdravého životního stylu. Takhle my to vnímáme, v tom vidíme tu společenskou odpovědnost. Myslíte si, že díky zvyšování cen energií budou mít lidé hlouběji do kapsy, bude třeba dražší dojet na tu sjezdovku za sjezdovým lyžováním, nebo budou drahé ty procesy zasněžování svahu, všechno půjde na hru, to znamená lidé čím dál tím víc se budou orientovat spíš na běžky. Vidíte letošní zimu spíš běžkovou než sjezdařskou? Myslím si, že z tohohle pohledu bych řekl, že každý má rád nějaký sport a zůstane mu věrný. Co se týká toho, jestli lidé budou mít peníze na lyžování a na dopravu na hory. Já už jsem někdy u té televize trošičku unavený z toho, jak tam během toho zpravodajského pořadu, jak tam pořád slyšíme drahé Česko, zdražené Česko a podobně. A všichni tam brečejí, kam by všude ten stát měl nasypat příspěvky a podobně. A tuhle mě tam zaujal jeden divák, který říkal, přestaňte brečet a běžte do práce si ty peníze vydělat. A já mám ten pocit, že to je prostě konečně takový trošku jako názor, který vlastně říká, tak tím brečením a státe zaplať a státe přijde a zadlužíme ty další generace dalšíma desítkama nebo stovkama miliard, že to není ta správná cesta. A tenhle ten názor toho diváka, který říká, přestaňte brečet a běžte do práce a začněte pracovat a prostě udělejte víc práce, ať si víc vyděláte, tak to je názor, s kterým bych se velmi rád stotožnil. Děkuji za rozhovor. Mějte se krásně. Snad nám brzy nasněží.